Lenka byla nevěrná a chce zachránit svůj vztah. Měl by její partner odpustit? Na to se budeme snažit najít odpověď. Dívejte se na dnešní aféry. Jmenuji se Lenka a měla jsem aféru. Lenku v slabé chvíli svedl její dlouholetý kamarád. Byla to obrovská chyba. Stalo se to jenom jednou. A vlastně to nebyla ani pořádná aféra. Když si uvědomila svoji chybu, tak s ním okamžitě přerušila kontakt. A taky se přiznala svému partnerovi Štefanovi. Nenechala si to vysvětlit. Odešel z domu a od té doby se se mnou vůbec nebaví. Řekla jsem mu to, protože před ním nechci mít žádné tajnosti. Kdybych mu to neřekla, tak o tom ani neví. Lenka se nechce jen tak lehce vzdát a je schopná udělat opravdu cokoliv, aby svého partnera získala zpět. Kdyby mě vyslechnul a pochopil, tak můžeme být spolu šťastní. Přivítejte prosím mezi námi Lenku. Ahoj Lenko, dobrý večer. Já tě tady vítám, ahoj. Děkuju. Pojďte k nám sednout. Lenko, tak ty si myslíš, že tvůj vztah se Štefanem, s tím partnerem, možná v tuhle chvíli ex-partnerem, to nám vysvětlíš, se dá zachránit v případě, že si tady věci před národem vysvětlíte a řeknete? Určitě, protože on mě to nikdy nenechal všechno dovysvětlit a myslím si, že si myslí, Bůh ví, co se nestalo, ale já doufám, že se to vysvětlí. Na druhou stranu si vem, jak se asi musí cítit on, když se dozvěděl, že jsi měla poměr, nebo dobře, ty nám to budeš asi specifikovat, že nedošlo až tak úplně k poměru. Nicméně něco a hodně intimního s jeho kamarádem. To je přece hodně citlivá záležitost. Já vím, je to hodně citlivý a on se na mě zlobí, ale já věřím, že mě pořád miluje. Takže když si to nechá vysvětlit a pochopí mě, tak mi odpustí. Počkej, nebudeme přeskakovat a vezmeme si to pěkně po pořádku. Jak dlouho jste se Štefanem byli spolu, než to stalo? Jak dlouho jsme byli spolu, tak to byly 3 roky, než odjel do Ameriky. Důvod, proč on odjel do Ameriky? Pracovně. Pracovně. Mm-hmm. A předtím jste se dohodli, že si budete věrný, nebo už váš vztah měl nějaký trhliny? On mě podvedl jednou. A přiznal ti to? Aha. Přiznal. Přiznal, ale já jsem mu to odpustila, protože si myslím, že v té době jsme ten náš vztah nebyl zase tak úplně jako dobrý, takže tam byly nějaký asi problémy a tak ulít, no, ale tak jsem mu to odpustila. A teď žádáš to samý po něm? Mhm. Bylo to na oplátku nebo ne? Nebo tak jsi to nevnímala, to, co se stalo? Ne, určitě ne na oplátku, to ne. Čím to je, že když chlap vytáhne paty z domu, tak ty jako ženská si měla pocit, že by si měla někde jinde užít? Nebylo to příliš krutý k němu, který třeba doufal v Americe, že jsi mu věrná, že jsi stále doma, čekáš na něj? Ale to určitě takhle nebylo, že bych měla vytáhnout paty hned, jak on odejde, to určitě ne. Štefan odjel služebně do Ameriky, do Spojených států a vlastně já jsem tam s ním nemohla jet, takže jsme byli odkázaní na písemnou komunikaci a telefon. Telefon, tak pro něj to bylo moc, bylo to nákladný finančně, ten telefon. A co se týče připojení k internetu, tak mi tvrdil, že tam má prostě problém s tím, že se jako nemůže moc připojovat. Takže jsme komunikovali občas. S tím, že když už jsme komunikovali, tak to bylo spíš o tom, že on mi pořád jako tvrdil, jak se tam má hrozně dobře a jak se jako užívá a že to tam je skvělý. A tobě chyběl jako muž? A já jsem byla sama, no. Jsi byla sama. Leni, pojďme k tomu základnímu, o čem je celá tvoje aféra. A to je tvůj kontakt s Viktorem, s kamarádem Štefana. Mm-hmm. Jak se to stane, že člověk nebere v potaz nějaký mantinely, který by tam přirozeně měly být? Přece jenom byl to jeho kamarád. To určitě. Já jsem
Myslím, že se to dá vysvětlit jenom tak, že já jsem po 3 měsících, kdy Štefan vlastně byl pryč, tak já jsem, furt říkám, chodila do práce, chodila u e-mailu, jestli náhodou nenapíše, a jak se má, a už mi to pak jako lezlo na mozek trochu, tak jsem se potřebovala odreagovat a přijmula jsem pozvání na přátelskou oslavu na Šumavě na chatě s našimi společnými přáteli. A tak jsem si říkala, sakra, tak on si tam užívá prostě jako v Americe nádherný dny, tak proč bych já nemohla vyrazit se svýma kamarádama prostě oslavit kamarádčiny narozeniny. Takhle to zní nevinně. Kéž by to tak nevinně skončilo, i což se úplně nestalo, viď? To se úplně nestalo, no. Že tak jsme tam přijeli a byl tam teda i Viktor. A tak jsme slavili, popíjeli, bavili jsme se. Chraň pán Bůh, Viktor nikdy nevypadal, že by se o něco pokusil, to vůbec ne. My jsme se prostě normálně bavili, smáli jsme se, Viktor mi vykládal nějaký historky o Štefanovi a tak. No a pak jsme šli spát. No a pak se to zvrtlo, no. Šli jste spát a spali jste v jedné místnosti? My jsme to prostě brali tak, že se slaví, pije, pak se padne, spí. A ráno se člověk jako vzbudí a odjede. Dobře, Lenko. Malilinko, odbíháš od tématu, kéž by to bylo takhle, jak říkáš, ale tam se stalo něco zásadního, co ti může do jisté míry změnit život. A po těch všech dnech a ten alkohol tomu přispěl, já jsem to tak jako nevnímala. Nic, že bych tím nějak obtěžovala, nebo že by to bylo nějak jako dobře, blbý. To jsme stále v takové té nevinné zóně, která by se, dejme tomu, s přivřením všech očí ještě dala pochopit aspoň tak, že to Štefanovi nemůže být divný a nemůže mu na tom nic vadit, ale bohužel nezůstalo jenom u tohodle. Takže v čem spočívá tvoje aféra? No, moje aféra spočívá v tom, že jsem pak najednou cítila cizí ruku. A já jsem se strašně lekla v první chvíli. A chtěla jsem reagovat úplně jinak, ale to byl Viktor a to si doufám týpně poznala. No, tak ležel vedle mě, tak jsem tak jako předpokládala, že by to mohl být on. Že to bude jeho ruka. Dobře. A to, no ale pak jsem nějak neodolala a on dokončil, co jsem začala, no. Takže k sexu mezi váma nedošlo? Ne. Nedošlo. Protože ty jsi nechtěla? Nebo protože ta situace prostě nebyla tak závažná? Já myslím, že jsme si prostě jenom navzájem vypomohli a tím to jako skončilo, že my jsme jako spolu asi... Kéž by to, Lenko, tímhle právě skončilo, ale bohužel se to úplně nestalo. Proč se z toho pak stala aféra, kterou musíme řešit tady v našem pořadu? No, protože já jsem před Štefanem nechtěla mít žádný tajnosti a když se vrátil z Ameriky, tak jsem mu to řekla. Protože mě to tížilo hodně, ale on to nepochopil. A to si přece nečekala, že asi přijme nějak. Jasně, jednoduše. Já jsem čekala, že se bude zlobit, ale on chce náš vztah ukončit prostě. Ale nepřijde mi to dobrý, když jsme zažili spoustu krásných věcí, aby prostě jedna takováhle věc ten vztah, který jsme měli, jako zničila úplně. Lenko, proč jsme teda dneska tady? Já bych chtěla Štefanovi vysvětlit všechno, jak se stalo, aby to pochopil a doufám přesvědčit i tady lidi, aby pochopili mě a pomohli mi náš vztah zase dát jako dohromady. Lenko, teď jsme si vyposlechli tvůj příběh, ale nás by hodně zajímalo, co na to Štefan, který za chvíli přijde. Jmenuji se Štefan a jsem tady proto, že mě moje přítelkyně podvedla. Štefan chování svojí partnerky považuje za zradu a nemá zájem se s ní o čemkoliv bavit. Jsem z toho hodně zlomený. Hlavně zklamaný. Jsem tady proto, abych jednou provždy řekl, že je konec.
ať si najde někoho jiného, komu nebude vadit, že bude honit jeho kamarády. Štefan navíc nevěří, že by se s Lenkou mohl usmířit. Podle něj totiž překročila hranici, spoza které se zkrátka nedá vrátit. Nejsem si úplně jistý, jestli bych s ní ještě mohl být sen. Tady, možná se to tady vyřeší. Byli jsme spolu 4 roky, byl to krásný vztah a jo, jednou, ale stejně, jednou stačí. Přichází Štefan. Ahoj Štefane, dobrý večer. Štefan. Sedni si. Jak se cítíš, když tady vidíš Lenku? Jak bych se cítil po tom, co udělala? Štefí, kdyby jsi to nechal vysvětlit, tak... A co si mám nechat vysvětlit? To, že tam honíš mým kamarádům, když jsem pryč? A tak to moc... Nepřeskakujme. Štefane, jak jsi vnímal to vaše odloučení? Ty jsi odjel do Ameriky. Váš vztah tehdy byl opravdu bez obláčku? Bylo to všechno zalitý sluncem? A nebo už tam nějaký trhliny byly? Bylo a bral jsem to jak, že si vyčistím aspoň hlavu, že si aspoň na chvilku oddechnem. Ale v životě by mě nenapadlo, že udělá to, co udělala. Dobře, buďme upřímný, ty přece taky nemáš úplně čistý štít, jak nám tady Lenka odhalila. Jedna nevěra z tvý strany tam taky byla. A to jsme byli od sebe. To jsme měli pauzu. To jsme spolu nechodili v tu chvíli. Pauzu? Ano. Pauzu? Ano. No možná v tvý hlavě, ale... Prosím. Teď, jako to jsme neměli žádnou pauzu. Tak jsme neměli pauzu. Ne, neměli jsme pauzu. A co to bylo? Ježišmarja. Měli jsme krizi. Měli jsme krizi, pauzu a že jdeme od sebe. A ne, že já odjedu do Ameriky a ty se tady budeš s každým. Jak s každým? Co si o mě myslíš? To ani nechtějí vědět. Štefane, určitě ta situace, ve které se nacházíte, není jednoduchá. Tomu samozřejmě rozumím, ale my jsme tady proto, aby jsme vám poradili, jestli stojí za to váš vztah zalepit nebo ne. Rozhodovat budou naši diváci ve studiu, ale ještě předtím by mě zajímalo, jak jsi se cítil potom, co ti Lenka řekla, co se stalo na chatě s tvým kamarádem Viktorem? Zklamání. Těžké zklamání. Já taky jsem tam byl a mě ani nenapadlo se po nějaký ženský ani jen kouknout, když jsem představil, jaký by to bylo pro ní. Jako tohle? Konec. Štefi, tak si to nech vysvětlit. A co? Co si mám nechat vysvětlovat? Já... Štefane, zajímá mě, jak se cítí chlap, když v jeden moment přichází o kamaráda i o holku. Jako nepřál bych to nikomu. Jak došlo k tomu, že ti to vlastně Lenka řekla? Hned po příletu? Vůbec. Právě že ne. Já jsem si to dozvěděl, až když mi řekla, že půjdem sem a tady to budeme řešit. To já jsem se sebral a odešel pryč. Ale... A řekl, že... Co ale? Jaký ale? Ale Štefe, to takhle vůbec... Vůbec to takhle nebylo? Kdyby ti aspoň nevadilo, že jeho holka ležela vedle něj? Ano, tohle si o tom ale myslíš. Ale ta tam mu odpustila. Jo? Ano, ona mu odpustila. A ví vůbec o tom? Ha? O čem? To, že ti on řekl, že mu odpustila. Myslíš si, že jako jí to nevadilo? A že no samozřejmě, že jí to vadilo. Ha. Ale já jsem myslela, že to pochopíš. Jako nemáš mi co vysvětlovat. Konec. Ty jsi mě sem dotáhl, já tady být ani nechtěl. Ale tak si přišel. Tady máte zase jedinečnou šanci si věci vysvětlit. A evidentně je Lenka tvoje láska. A nebo byla tvojí láskou, jinak já by si tady myslel. Nebyl. Když už jde ale... chlap do televizního pořadu, aby tam něco vysvětloval, tak musí mít toho druhého asi opravdu rád, ne? Zkuste zazpomínat na nějaký momenty mezi váma, které byly opravdu hezký. Jo, 4 roky se nedá jen tak zahodit, ale... Tohle... To udělala. Štefi, já... Kdyby mu to neřekla hned a ne takhle. Ale kdybych ti to řekla hned jako po telefonu, nebo když se připojíš na internet... Jakkoliv. Jako, jak bys se tam asi... Co bys vyřešil v té Americe? Teď bys nemohl ani pracovat, teď já vidím, jak... Bych tam zůstal, vůbec bych se nemusel vracet. Ale... To bys přece... Ano, možná bych to udělal. No, věrnost je ve vztahu určitě důležitá. Ráda bych si myslela, že je důležitá i pro vás dva, Lenko. No určitě. Pokud by ti Štefan odpustil, byla by si schopná to někdy zopakovat, to, co se stalo? Ne. No, opíš se a zase
To bude po ruce, jo? No, to. Náš případ nám tady osvětlí ještě další osoba. Jmenuji se Milan a mýho kamaráda Štefana podvedla jeho přítelkyně Lenka. Povídal jsem si o tom se Štefanem, když mi to oznámil. A o Lence to vím už dávno, že je taková. Milan tvrdí, že Lenka se jen tváří jako slušná holka, ale ve skutečnosti je úplně jiná. Ona je jako posedlá sexem. A když ji ho nedopřeje její přítel, tak si ho samozřejmě hledá jinde. Štefan mi to od začátku nechtěl věřit, ale když se pravda ukázala, lituje, že mě neposlouchal. Milan tvrdí, že Lenka má svoji odvrácenou tvář a on sám ji několikrát zažil. Já už jsem u toho byl aspoň pětkrát, ne jednou. To si vždycky někoho vyhlídne a dost intenzivně s ním flirtuje. A samozřejmě, když ji flirtování nestačí, tak skončí s dotyčným v posteli. V dnešních aférách řešíme nevěru Lenky a Štefana. Lenka navíc tvrdí, že mu byla nevěrná tak trochu. No ale kdo k tomu má co říct? Je dlouholetý přítel tohle páru. Přichází Milan. Milane, ahoj. Dobrý večer. Pojď si sednout. Děkuji, ahoj. Milane, jak dlouho se znáš se Štefanem a s Lenkou? Tak, to už je několik let, řekl bych. Lenku znám díl než Štefana. A Štefan je můj kamarád. Když se díváš na Lenku, tak v tvých očích jasně čtu takový odsouzení. Proč? Tak já nevím, jestli je to tady třeba říkat znova, nebo asi jo, ale já, jak vlastně Lenku už dlouhou dobu znám, a tak, jak ji znají všichni vlastně moji kamarádi, tak nikdo jiný neřekneme jinak než nymfa. Ona totiž na každý akci, když někam přijde, tak se baví vždycky jenom o sexu. Jenomže u konverzace to nezůstane. Ty vždycky někoho vyhlídne a tak dost intenzivně s ním flirtuje. Co to tady kecáš? A když jim flirtování nestačí, tak se s dotyčným vyspí. A ty jsi sem přišel jenom proto, abys tady na mě mohl kýrat hnůj. Na tebe? Jo. Prosím, vidí. I mě chtěla zbalit. Cože já a tebe? Jasně, já jsem byl jediný, kdo ti odolal. Ha, ty! Po tobě bych hledal ve tvých snech, ty. Jo, tak proto jsi se mě otírala zadkem. Cože? A hladila mě po rozkroku. Cože já a tebe? Hele, nehraj si tady teďka na svatou, jo? Ale já svatá nejsem, ale kurva taky ne. No. Tak o tom už teďka těžko někoho přesvědčíš, že? Hele, to byla jedna chyba. Jedna chyba. Ale to určitě menší chyba než to, že ty si mě chtěl dvakrát zbalit a to už jsem se Štefanem chodila. Co? Já tebe. No jistě. Prosím. No myslíš, že to nemám, že nemám schovaný ty tvoje SMSky, ty tvoje nádherný e-maily, jak se mnou furt chceš někam chodit, Milane, jak se mám na Štefana vykašlat, co? Já se do myslíš, toho že jsem tak blbá, že jsem si to neschovala? Jsi pomstichtivej hajza, to jsem viděla od začátku. Já vůbec nevím, o čem mluví, ne, to jsem táháš. Vůbec táháš, nevíš, o čem mluví. Milane, teď se tady navzájem osočujete, ale pojďme se vrátit, kvůli čemu tady vlastně jsme, k tomu důvodu. Mě spíš tam zaujala jedna věc, pokud se s někým kamarádi, speciálně vy chlapi se myslí, že to tak jako na férovku máte, tak ho přece upozorním, co se říká o jeho holce. Ale já jsem mu to říkal několikrát, jenomže on mě nechtěl věřit. On mě nechtěl věřit. A teďka, když zná pravdu, tak lituje, že mě neposlouchal, viď? Jsou kreci. Ještě bych tady nepředbíhala. Všechno má několik stránek a určitě to není jenom černý a bílý. Zajímavý to, co slyším celkově. Milane, jak se Lenka chová třeba, když jste ve společnosti, když je tam parta přátel a náhodou tam chybí Štefan? Tak, jak bych to řekl, tak... No, jak bys to řekl? Tak prostě je tak jako pro všechny, že? Prostě, ta je posedlá sexem. Jo, ta je sexem prostě posedlá. A jak říkám, flirtování nestačí, když ji flirtování jsi nestačí. Jsi prostě zakomplexovaný hovado! Dobře, zastavíme, uklidníme trošku emoce. Štefane, jak by si popsal kvalitu vašeho intimního života s Lenkou?
Když teda tvůj kamarád říká, že není. Jsem z toho docela hodně překvapen, co slyším. To úplně neodpovídáš na moji otázku. Jaký to mezi váma bylo v těch intimních chvílích, nebo jaký to mezi váma bylo v posteli? Ano, sex byl výborný s Lenkou. Je to jeden z důvodů taky, proč váš vztah držel tak pohromadě, že? Ano. Ten sexuální náboj nepostrádal. Nepostrádal, bylo to výborný, ale myslel jsem, že jenom mezi náma, ne jako... Štefane, a jak jsi reagoval, když tě varoval Milan před Lenkou? Byl jsem zamilovaný a nevěřil jsem samozřejmě. Jsi stále zamilovaný? Aspoň trochu? Ano, ale... Ale. Štefy, mě to strašně mrzí. Co tě mrzí, jo? To, co teď poslouchám? Ale... A co slyším teď i od všech ostatních? Jak od všech ostatních? Že když se ožereš, tak každému roztáhneš nohy? Ale to, to není, to bylo jenom jednou. Jednou, to bylo aspoň bylo... pětkrát. Milane, zkus nám převyprávět, co se stalo na chatě. Na chatě? Ať si nic Já si nepamatuju moc dobře a moc dobře jsem si všeho všímal, co se tam dělo. To... Jo, no, to totiž nebylo jednou, to je několikrát. Ona totiž se nejradši baví o sexu. A čím větší prasečiny, tím líp. Na chatě to bylo samozřejmě stejně tak. Ona totiž vždycky, když přijde na jakoukoliv akci, tak její první téma sex. No. Takže ani na té chatě nezůstala u té konverzace, že? Prostě se tam o každého otírala a prostě pak tam ulovila Viktora chudáka, našeho společného kamaráda. Aha. A Štefan kvůli němu takhle dopadl. Tak zase verze Lenky zní trošku jinak. No, Viktor evidentně přiložil taky ruku k dílu, takže... Úplně bych z něj nechtěla sejmout jeho vinu. Milane, ty bys si přál, aby ty dva byly spolu nebo ne? Asi je zbytečný se na to ptát, cítím s tebe, že ne. Na druhou stranu, nedá se přece zahodit několik let společného vztahu, to snad víš sám. Ale myslím si, že Štefan by si nemusel nechat kálet na hlavu. Tohle to je takový zesměšnění, co se stalo. Já bych to teda nevydržel, ani za nic. Ty bys to vůbec nevydržel, no. Tak jen rozmazávej ty výkaly ještě, no. Pojďme se vrátit k našemu příběhu a k tomu, co se stalo tehdy na chatě. Já mám pro vás možná překvapení. My jsme pozvali Viktora. Jmenuji se Viktor a měl jsem takovou menší aférku s přítelkyní mého dobrého kamaráda Štefana. Mrzí mě to, ale Štefan u toho prostě dělá jak cirkus, jak Bůh ví co, jak kdybych se mi udělal trojčata nebo co. Přitom vlastně skoro nic nešlo. Viktor se Štefanem a Lenkou zná řadu let a myslí si, že by jich vztah neměl skončit kvůli naprosté malichernosti. Štefan s Lenkou byli nebo jsou super pár, máme rád, jsme dlouholetí kamarádi, ale ta Lenka měla vždycky sklony takový, prostě, když se trošku napila, byla úplně jiný člověk. Štefan to asi neví, ale my jsme ji přezdívali Nymfa pár let zpátky a byla prostě závislá na sexu. Viktor navíc věří, že to všechno je jen ukázkou toho, jak moc Lenka Štefana miluje. Nemyslím si, že kvůli našemu úletu by měl jejich vztah vlastně skončit. Já sám mám přítelkyni a dokázal jsem jí to vysvětlit, tak doufám a věřím v to, že i Štefan s Lenkou se dopracují do stejného bodu. Přichází Viktor. Viktore, ahoj, dobrý večer. Sedni si ke kluku. Viktore, my jsme tady slyšeli několik verzí toho, co se stalo na chatě, ale samozřejmě ta tvoje verze se taky asi musí zakládat na pravdě, konec konců v tom pokoji, především při té intimní situaci jste byli vy dva. Viktore, řekni nám, co se stalo. Zinscenoval jsem to prakticky já, to, co se stalo vlastně mezi mnou a Lenkou. S tím, že Lenka začala sama, nejdřív na sobě, já jsem se potom přidal a
Bylo to prostě mou vinou. Viktore, nezlob se na mě, ale ležela tam tvoje přítelkyně. Ano, ležela. Rád, se kterým sdílíš ložnici. Ano, bohužel. I přesto všechno, že... Tak ale nezlob se. Moc dobře víš, když se napiju, prosím, že jsem hovado. Prosím, jako a co, já když se ožeru, jdu a osávám tvoji přítelkyni? No to doufám, že jo? Ne. No, ale jako prosím, nezapomínej a ty na si to. Můžeš moji? Nezapomínej ne, na to, kamaráde. Nazdar. Bývalý kamaráde. Dobře, bývalý kamaráde. Já jsem za tebou několikrát byl, několikrát. Minimálně 10krát, jestli jsem ti volal, ty nic. Potomhle. Ignor. Potomhle. Chtěl jsem se ti omluvit a vysvětlit ti to. A co si chtěl na tom vysvětlovat? Že se nechal se tady stalo? Od něj vyhonit? A že možná bylo i něco víc? Nic víc nebylo. Jo? To tvrdíš. Nic víc nebylo. To ti můžu odpřísáhnout. To jsem věděl, to jsem věděl. No, nesmíj se. To jsem, tě. To jsem věděl celý večer. Můžu, Viktore, můžu jenom vědět, jak to vzala tvoje holka, když se dozvěděla, no, k čemu došlo? Ano, určitě. To mě zajímalo taky. Moje přítelkyně Míša to vzala samozřejmě těžce, protože jí to ranilo, pochopitelně, ale všechno jsem jí vysvětlil. Popovídali jsme si o tom jako lidi a odpustila mi. Proto jsem jí nesmírně rád a byl bych i rád tady za Štefana s Lenkou, kdyby se to nějakým způsobem prostě dalo dát dohromady, vzít zpátky, co to už nedá samozřejmě. Máš pocit, že ta aféra za to stála, za to, proč tady všichni jsme, určitě, určitě nestála, protože rozvrátilo to jak naše kamarádské vztahy, tak i vlastně vztah intimní, co se týče Štefana a Lenky. Milane, co ty teď cítíš vůči Viktorovi? No to se prostě nedělá. To se prostě nedělá, tak za prvé má tam přítelkyni. Za druhý měl by se aspoň trochu kontrolovat. Teď za třetí leželi vedle sebe všichni tři na jedné posteli. A že zrovna umíte ty, si to představit? Že zrovna ty povídáš. To je tak 2 roky minimálně. Protože Štefan je můj kámoš. Ano, jo, tak pozor. Tak on je tvůj kamarád a ty mi 2 roky furt mírnix týrnix, bro, píšeš, voláš, jaký má Štefan štěstí, že má Lenku za holku, jak se ti strašně líbí. Co? No co? No nepovídej. Ano, je to tak? Ano, je to pěkná holka. Ano, je to pěkná holka. Dvakrát se mě pokusil zbalit, dvakrát. Prosím, ale mám toho, na to svět. Jsme u toho. Naše dnešní aféry se netýkají Milana a Lenky, ale Lenky a Štefana. Štefane, jaký to je tady to poslouchat? Ty jsi obdivuhodně klidnej. To bouchne. Toho se sbírá a... Viktore... Štefane, já jsem za tebou několikrát byl. Chtěl jsem si s tebou o tom promluvit. Ty bys se chtěl se mnou o tom bavit? Ano, chtěl. Do prle, kdybych já ti vojel přítelkyni, chtěl bys se o tom bavit se mnou? Mohli jsme si to vyříkat jako chlapi. Chtěl bys se o tom bavit? Mohl jsi rozbít hubu. Místo toho, aby jsme si to prostě vyříkali jako chlapi, ty se zbalil a šel do prdele, ano. S kamarádem svým, vožrali jste se jak ty prasata s prominutím. No a co? A co ti stačilo? No jistě, že to stačilo. Ano. My si to již rozumíme, no, víš? No vy si rozumíte, a mě když bude bez Lenky, že jo? To si pak budeš rozumět nejvíc. Víš co, Lenku si klidně ne. Jo. Já ji nepotřebuju, bo to je dobrá kamarádka. Ano, nice. Kamarádka, taky rádka, jo? No, jasný. Stalo se stalo. Vrátit se to nedá. Já jsem se ti chtěl omluvit a chci. Ty jsi mě nepřijal. No. Ignoruješ mě. Ano. A tohle ale nemá východisko. A ty jsi kamarád. Je jednoduchý. Když druhýmu kamarádovi tady byl zlitej. Byl jsem zlitej jak ta duga. No. Neříkám, že to omlouvá, ale chtěl jsem se omluvit a vyjasnit si to. To je celé. O nic víc nešlo. To je nehorázný. A horázný je to, že ty potajnu, ťuťuňuňu, Leničko, tohle, támhle, podstrkuješ jí věci, píšeš jí prasány. Viktore, ano? Můžu vědět, jestli je ti líto, co se stalo? Ano, určitě, na 110% můžu říct, že mi to mrzí. Směj se, jak chceš. Mrzí mě to, je mi to líto, kdybych to mohl vrátit, vrátím to. Byl bych moc rád, kdyby se to posunulo tím směrem, že Lenka by se Štefanem nerozešla, nebo Štefan s Lenkou, a zůstali by spolu nadále, protože je to skvělý pár. A kvůli takové malichernosti v vozovkách je to prostě škoda jejich vztahu. Mají se hodně rádi, vím to o nich.
I kdyby spolu zůstali, což zatím opravdu nevíme, a dokonce neznáme ani názor lidí tady u nás ve studiu, který fungují jako poradní hlas, myslíš, že by bylo pak možný vyjet třeba celá parta zase opět někam na chatu, že by se tam třeba Štefan cítil pohodlně? No, Haňo, milá. To fakt ne. Já bych jel rád samozřejmě, kdyby to bylo. Jistě, že jo, to je jasný. Ano, ale... Že by si ty jel rád, chápu. Tady s Lenkou, že jo? Jistě. A jestli máme přítelkyny, jo? Že jo? Ale samozřejmě je to na nich, jak se rozhodnou, pokud se mnou už se dál nebude chtít přáteli, což chápu. To určitě nebudu. Což chápu a budu v tom 100% respektovat, tak to pochopím. Lenko, nabízí se otázka, jestli to fakt celý stálo za to, když tady zažíváš tlak ze strany kamarádů Štefana. Oni tři spolu už asi nikdy nebudou mít vztah, jaký měli předtím. Jenom kvůli jedné jednonoční aféře, která vlastně ani pořádnou aférou nebyla. Jak to vnímáš? Já bych hrozně ráda, aby se to nestalo. Aby jsme takovýhle věci nemuseli vůbec řešit. Štefane, mohl bys si Lence věřit i po tom, co bys jí odpustil? Zkusil bys to? No... Bylo by to těžký, hodně, hodně těžký. A trvalo by to dlouho. Nebylo by to takhle. A věřím. To by si musela hodně zasloužit. Lenko, připouštíš, že třeba dneska můžeš tady ze studia odejít s rozhodnutím Štefanovým, podpořeným právě lidma, že byste se k sobě vracet neměli? To nedoufám. Já věřím, že mě všichni podpoří a že ten náš tak dáme dohromady. Jak to vnímáš ty, Štefane? No, nevím, jaký vztah a o čem mluví, když už dávno skončil. Tímhle. Co zprovedla. Slyšeli jsme tady verzi vás všech, kteří souvisíte s celou aférou. Štefane, Lenko, přichází chvíle, kdy se dozvíte od diváků v našem publiku, jaký názor na to mají oni. Jste na to připravení? Otázka je velmi jednoduchá a já už jsem ji položila na začátku. Měl by si ty, Štefane, Lence odpustit? Ano nebo ne? Naším dnešním hostem je Lenka. Ta se nachází ve svízelné životní situaci. Udělala jednu chybu a bojí se, že jí vyjde příliš draho. Stalo se to jenom jednou. A vlastně to nebyla ani pořádná aféra. Jsem z toho hodně zlomený. Hlavně zklamaný. Když jsem to řekla Štefanovi, tak strašně zuřil. Nenechal si to vysvětlit. Odešel z domu a od té doby se mnou vůbec nebaví. Ať si najde někoho jiného, s kým, komu nebude vadit, že bude honit jeho kamarády. Milan tvrdí, že Lenka se jen tváří jako slušná holka, ale ve skutečnosti je úplně jiná. Ona je jak posedlá sexem. Všichni, koho známí, vždycky říkali nymfa. Takže není od věci, že to udělala přímo mýmu kamarádovi Štefanovi. Viktor se Štefanem a Lenkou zná řadu let a myslí si, že by jich vztah neměl skončit kvůli naprosté malichernosti. Mrzí mě to, ale Štefan u toho prostě dělá cirkus, jak Bůh ví co, jak kdybych se mi udělal trojčata, nebo co. Přitom vlastně skoro nic nešlo. Lenka se nechce jen tak lehce vzdát a je schopná udělat opravdu cokoliv, aby svého partnera získala zpět. Chci s ním zůstat. Já vím, že se na mě zlobí, ale i přesto mě má... Cítím to, že mě má pořád rád. Nejsem si úplně jistý, jestli bych s ní ještě mohl být sen. Možná se to tady vyřeší. Všechno teď mají v rukou naši diváci, kteří si poslechli tenhle příběh a svými hlasy rozhodnou a poradí, jestli by se Štefan podle nich měl k Lence vrátit nebo ne. Skutečné rozhodnutí je ovšem jenom na Štefanovi. Modré tlačítko znamená, že by Štefan rozhodně měl Lence odpustit a začít novou vztahovou kapitolu. Červené znamená, že v žádném případě neodpouštět, ve vztahu nepokračovat. Chvíle pravdy začíná právě teď.
je dohlasováno. Lenko, Štefane, za chvíli se dozvíme názor diváků, ale samozřejmě tím hlavním, kdo se bude muset rozhodnout, jak se svým životem naloží, jste vy dva. Kdyby to náhodou dopadlo, jaká oslava by se odehrála dneska? Doufám, že ne žádná chata za přítomnosti kamarádů, Lenko. Tam dlouho nepojedete, že, Štefane, kdyby to náhodou dopadlo? Jedni sami. Viktore, Milané, co byste si přáli vy dva? Já to nechám na nich, ať si rozhodnou sami, hlavně tady Štefan, je to jeho život, já jsem k tomu svoje řekl. Já mám o Lence jasno. Tak já bych byl určitě rád, kdyby zůstali spolu. Se Štefanem bych zůstal nadále rád kamarád a... Na to zapomeň. Budu to tolerovat, respektovat, nic jenom mě nezbývá, naprosto chápu. Takže pokud se se mnou nebude chtít dál stýkat, dobře, ale s tou Lenkou doufám, že jim to vydrží a že taková ale malichernost v uvozovkách, ač to pro někoho může být i víc, malichernost, tak... Ano, to je podle tebe malichernost? No, že bych to nerozváděl. Lenko, i kdyby váš vztah nedopad a zkrátka dál nepokračoval, bylo tohle pro tebe nějakým poučením? Bych byla strašně ráda, aby se to vůbec nestalo. Opravdu. A mrzí mě to. Mrzí mě to. Rozhodnout se musíte vy sami. Ale náš poradní hlas by mohl mít určitou váhu. Jak rozhodli naši diváci? Pojďme si to ukázat teď. Modrá barva. To znamená, že naše publikum si přeje, abyste vy dva zkusili psát novou vztahovou kapitolu a aby si hlavně ty, Štefane, Lence odpustil. Udělalo ti to radost? Pomohlo mi to. Pomohlo ti to v rozhodnutí? K čemu se přikloníš ty sám? Dám tomu ještě šanci. Ale nebude to smět. Aby ti začal vyrůzat. Lenko, pojď si sem k nám ještě na chvíli sednout. Já jako klasická ženská tyhle ty šťastný konce mám samozřejmě ráda. Na tobě vidím i dojetí. Jak se cítíš? Skvěle. Děkuju vám. A děkuju ti. I my vám moc děkujeme, protože to určitě chtělo velkou odvahu přijít sem do studia a mluvit o takhle ožehavém tématu. Díky moc. Naše dnešní aféry jsou u konce a já jsem ráda, že ten konec byl v tomhle případě šťastný. Těším se na vás u sledování nějaké další aféry. Mějte se hezky, nashledanou.